Co děje? Co to stalo? Bylo. Taká chybka, ne? Trošku. No dobrá. No. Ale nějaká krabička. To je kapsáče. Berem. Tak. Jo, já se tady jenom mrknu do telefonu. Žena mi něco posílala. Nějakou fotečku. Jo. Tak. Pokneme se, co tady máme. Hele, tady je ten úkol, jo, šéf je mrtvý, ať je šéf, tak ten... Jdeme na party, přátelé. Byli jsme pozvaní. Jo, tady se bude střílet. Jo. Už jdu. Kde je ta party? Tady někde byla. Šéf je mrtev, ať je šéf, tyjo. Tady. Je ta party. Vím, že to je tady, ale nejsem si úplně jistý. Jo, je to tady. Tak, party. Tady to žije. Tady to žije. Jo, já bych chtěl tady tuhle zbraň, můžu si ji vzít. Nebo nemůžu. Já bych si ji chtěl vzít teď hned. Chci se jen pobavit. To je skutečný. Drink a beer, smoke. This looked like a fucking neighborhood picnic to you? Chum, you're a little tense. Something wrong? Problems at home? Oh, you're a jokester, huh? You looking for a good laugh? Yeah, we all want a good laugh, Walker. Such a nice day, everyone having a good time. Like a little 4th of July. Be a shame to tell Gunner someone fucked it up, you know? Yeah, I know. Fine. That's my tune. Go drink, enjoy yourself. Celebrate that decent score of yours. Pořádáte soutěž? Kind of competition going on? Yeah. Lead spit kind. I want in. Shit out of luck. We're about to call it. What? You scared I'd leave you all in the dust? You know who you're fucking talking to? Hele ty, kovboj. I've been deployed 3 times. Ty jsi dobrý. Už se těším, až půjdeš jako první. Easy, Walker. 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 It'll be fun. Jdu do toho. Let's shoot the shit out of Hope. Just as I thought. You look to me like a show-off. Let's see what you got. Now, this ain't your average shooting match. You gotta have a good eye, but an even stronger head. Because we all drink around before each shot. To Gunner, the new boss in town. Like the sound of that? Anything else I should know? 4 stations. You shoot at the targets with hold space in the time limit. The more bootlickers you pop, the better. High score so far belongs to Walker. 43 points. You beat him, prize is yours. Enough talking. Let's shoot. Take this revolver. Use it if you want your shots to count. We're testing skill, not tech here. Go ahead to the first station. We'll start whenever you're ready. Break a leg.
Je. Tak, soutěž ve střelbě. Jsem tady, mám prej tady na něco střílet. Come on. Drink. No. Ty bogy. 12 seconds, go! No. Just don't go past the line when shooting. Automatic disqualification. Stop! Time's up! Next station! Teď jsem je trefil všechny? No nevím teda. Hey, vodka first. Už jdu, kde mám pít? Tady. Napít. I'm telling you, man. The breeze. Whoosh. Pojď, dělej. What the hell is this? Dělej, Who cares? Shoot. dělej. 12 seconds. Tak střílej. You cross that line and shoot, you're out of the game. But I said my Čup. fingers You had your chance, Rudy. Fucking Dobrý. bird. And stop. Next station. Hop. Kde mám jít? No tady. Poslední stanice, nebo ještě jedna pak? Je taky jo. No, Down the hatch. To go. napít. Jdem, pojď, nezdržuj se. Ježíš, běž. 12 seconds. Go. Dělej. Hey, toe that line! We don't like cheaters here! Šup. Stop. Last station. Vlád jsem to. Jedno stanoviště. Jáj. Kolik je těch stanovišť, tyjo? Tak běž. Jedno, teda. Tak, jsem tady. One more round. Jo, už jdu. Drink. Pít panáka. Hop. Pojď. Otoč se. So warm. What else would it be in this Šup. heat? Shoot. 12 seconds. Dělej. Don't forget the line. Ježíš, já tam neměl nabito. Já neměl nabito, dělej. Time's up. That's it. Go check your stats. Neměl nabito, jako jeden jsem netrefil, jo. No tak dobrý. Jsou schody. Jo, tady. Pop o nějakou lahev. Jdeme. Sorry. Tak. Šéfe, jsem tady. Let's see. Se podíváme. First place by a landslide. Děkuji. Here. Won it fair and square. První místo. The hell? Not fucking possible. Volkre. Not gonna lie, I'm impressed. You know, 6th Street could use a few more shooters like you. Sure Gunner'd like to meet you. Take you under his wing, probably. I'm flattered, really, but I gotta say no. It's not for me. Understood. We had a little fun today. Drank together. But I see you on the street later, it won't make no difference. You're either with us or against us. Jo. I'll keep that in mind. Takže. And for the winner, with Gunners, congratulations. Woohoo! And USA! And USA! And now, let's drink! 6th Street! 6th Street!
Moje odměna, ne? Yep. Děkuji. Nashledanou. No tak... Mám takovým utkáním, že minule se tady střílelo, jo, jinak, ale... Dobře. Budu hodnej, nechám je. Však oni za to nemůžou. Ať se baví. Máme hoří zase, tyjo. Takhle se uklízejí odpadky, přátelé. Není úplně dobrý tohleto. No. Tak, máme rychlý bod cestování, podíváme se, co tady máme. To jsme dostali hlavně tu zbraň nějakou, chci vidět. Co jsem to dostal? Útočná puška. Ikonická. Takže bude vylepšovat. Je teda zaměřením, že to je cyberware chytrý spoj. Ten myslím, že nemám. Pěkná. Slabá, ale hodně slabá. Slaboučká taková pistolčička. Tak na tu odstřelovačku se těším, až si ji vyzkouším. Tady jsme dostali nějaká kaťata. Kapsáče, pěkný. Berem. Ještě nějakou kšiltovčičku, klobouk. Vem Walker? Ne, nechci být Walker. Jo. Přátelé, tadyhle koukám, že jsem si trošičku nedal ty heky do toho zpátky, takže nejasnej, tenhle jasnej, tenhle jasnej, tenhle jasnej. Dva tam mám volný ještě, ty si nechám, já tam naskočím koupit nějaký nový heky za chvilku, až vyděláme nějaký prachy. Koukám, že tam ještě máme nějakou na postavě, můžeme dohodit nějaký dostupný perkový bod. Kde to bylo? Jako úplně nebere tohlety. Tady zbraně nějaký, kaskadér. 15% ke spotřebě výdrže, jo, tohleto je druhá úroveň, můžu odrážet kulky, nepřátelské projekty, tak to asi vyzkoušíme, aspoň bude zábava nějaká. Kulky mečem, zajímavý. Koukneme na mapu, co se tady nabízí v okolí zajímavého, tady jsou nějaké úkoly, jasný. Vrátil bych se zpátky ještě. Dáme nějaký příběhovku další, ale ještě se mrkneme tady máme nějaký dva úkoly, to je ten rudý ve čtvrtprolité místo, kde se píše zprávy. No, to ne. To je v bytě něco. Jsou dva úkoly. Judy, šéf, který se nejlepší proslaví, ten tě proslaví. Případ Sandry, najdi Sandrinu databanku. Jak vrátíme sem asi. Vrátíme se sem, tady je rozparovač. A tady někde, jo, tady jsou tady je ten síťař. Tak asi k němu skočíme pro nějaký ten. A tady je ještě vedle nějaká zakázka rovnou. Takže jde sem. Jsem někde, kde to jsem? Nevidím se. Tady jsem a tady máme... Tady jsem u toho rychlého cestování rovnou, takže tak. Vybrat cíl. Jdeme tady nějaký ten úkoleček. Hop.
Vonku se nám stmívá. Tak jdem. Asi nemusím obcházet, ne úplně. Nebo jo? Ne. To víš, že jo, ještě mě přejedou zase. Jsem tady, co se děje? Někdo tam dokonce je. Co to mám za zbraň? Ježíši Kriste, oni mě vyhodili mojí mačetu. Neboli katanu. Která to byla? Jsou všechny tři stejný, jo? Si těžko, ne? Ta je horší. Tak. Dobrá. No, tak. Ještě tam je. Ještě tady asi bude jeden. Jdeme asi po schodech nahoru, ale nevím, jestli se mi tam za ním tady tudy chce takhle teďka. Tam bude někde schovaný. Je tady a já jdu potichu a někdo na mě kouká. No, ne, tak šup. Kde seš? Kdo mě vidíš? Aj. Kde je? Aha. Jo, to bylo rychlý. Jedním... No, dobře, no. Jednou ranou. Dobře. Ještě jsem solista teďka prej zase. Jo, takže já tady teda, prosím tě, s dovolením bych se tady podíval, co jsem tady nechal. Tady pán se tady válí. Dobré ráno. Nic? Zůstaneš tady. Tak lež. Dobře. Najdi Sandřinu databanku. Najdu ji, až to tady prohledám ještě, jestli to bude dolů, směrem někam po schodech. Tady to nejdřív vybereme. Tak, databanka. Vzít. Zavolej Sandře, zavolám, ale... Pomít, samozřejmě. Jo. Přečetl jsem. Dobrý. Zavolat Sandře. Sandro, mám tvoji databanku. V. You're V, right? Aha, You find the databank? ano. Našel.
Right to the chase, huh? Well, you'll never guess where I found it. A scav hunt. Sandra, you there? Yeah, it's just that. Well, ever since they told me what happened, I just can't stop seeing them. I figured they must have had it. But, you know, it's not like I was gonna go looking for it myself after. I keep telling myself it's over. The ones who took me are gone. Listen, you've got Trauma Team Platinum. You couldn't be in better hands. I'm sure they already fixed the Sig Jammer exploit. True. But who knows what the scavs will cook up next time? Anyway, that's all in the past now. Got bigger fish to fry. You want to talk about it? It's nothing. Just bring the data bank to my apartment. Sending you the address now. Ano, Thanks. dovezu vám databanku do vašeho bytu. Takže, tady jdem podívat, co tady ještě se válí. Tam bylo ještě jako, že bych měl... Že bylo něco tady dole, tyjo. Tam někde... Jaký dveře dolů, nebo... Ještě schody někam dolů, jako víš. Tady dole mi svítí, že je nějaká ta. Jo, tady jsou, jsem je neviděl. Jsou tady schody do nebe. Nebo do země teda. Tak, jdem se podívat tady taky dolů, tady taky jsou nějaký. Tady je nějaký pán. Je tady víc? Tak na. Já si myslím, to nemá cenu. Co to tady vytváříte za hodnoty, přátelé? Po přístupovou kartu jsem si vzal. To je nějaký hřiště, tyjo. Co to je, tyjo? Who would have thought? Corpo or not, without Chrome, we all look like the same idiotic. No, někde nějaký probíhá totiž, jo, jasně, protože tady je zase nějaký úkol ještě. Najdi Aloysův notebook. Tak, Aloysův notebook je zde, berem. A dát notebook do schránky, taky uložíme, jo, já si jenom tady poberu nějaký, kouknu, co se tady ještě kde válí. Si tady něco zajímavého, tamhle byly těžba dat, tak to asi vytěžíme trošku. Máme nějaký bodíky. Tady nějaký plakáty. Takže teď bych měl sjet na... Teď to je špatně, to jsem udělal hloupě. Dobrý, je to tam. Plný počet. Bude jít z rozhraní. Venku začalo pršet pěkně. Už nám tam leje. Vyhrožovali s nějakýma ohromným slejvákem. Hele, tam je nějaká oranžová věc. Minimálně to budou určitě nějaký součástky. S velkým slejvákem a nějaký vichr by měl být, ohromnej. Tak se na to zvědavej. Součástky super berem. Tady taky něco berem, to prodáme, to se všechno prodá. Asi můžeme frčet už. Frčíme nahoru, jdeme to do té schránky. Hey, where'd you come from? Odkud jste přišel? Downstairs. You want to talk about this? I don't know what you saw there. I don't go down there. I don't know anything. They forced me. I'm their hostage. Said if I try to escape, I'd be next on the table. I swear. You're lying. Nevím. Něco tam neměl tam asi bejt, jako co. Nevěřím mu. Něco tam dělal. Dole byl zraněný člověk.
Tento pán tady sedí jakoby nic, takže už nesedí. Co je? Někdo mě hledá. Policie. Jo, tak aha, já jsem ho neměl asi úplně jakože zabít. Teď mě hledají policisti. Už mě nehledají. Dobrý. Kubička se vloudila, pardon, no. Mám to dát do schránky. Dnesem to do schránky a pak jdeme odnést ten deník. Rozhlídnu se, prosím, nepřejet, děkuji. To je dost peněz. Tamhle nahoře prodávají ty rychlý heky. Že bych je jako chtěl asi koupit. Já nepolezu nikam jako. Ježíš, takhle daleko je ta schránka, jo. Děláte srandu? To nebyla žádná blíž, nebo co? Nějaký vtip, ne? Takže vložíme úkolový předmět. Já nám si píšou nějaký penízky. Úroveň, body atributů, perkové body, jasný, děkuji. Ty peníze taky dostanu, jo. Tyjo, a to není moc, tyjo. Děkuji. To jako není úplně moc peněz. Ty brejle prodám. Tohle prodám. Tohle taky. Tohle taky. Šaty. Takhle bych to viděl já. Jo, tady můžeme prodat... porucha, elektrické poškození 5. úrovně. Ale já myslím, že si to tam ještě nemůžu dát, protože poněvadž a jelikož mám jenom cyberware 4. úrovně, takže tam ještě ten nepůjde dát. A ten je dobrý. Ten bude dobrý. Vyřadí nepřátelství cyberware na 10 sekund a zvýší veškeré poškození. Jo, elektrické poškození. Takže se podíváme, ale myslím si, že ho tam nemůžu ještě si dát. Máme léčivku 5. úrovně. No, nemůžu ještě. Bohužel žlutý se nedá dát do fialového. Musel bych ten vytunit, no. Jsme mohli tam potom u Viktora skočit. Takže, co si tady zvýšíme? Viděl bych to opět na inteligenci asi. A hodím si tam... tohleto. To udělal takhle. Tak. Rychlé vložení a jo. Jdem deník a pro stopy, jo, tady. Doneseme Sandře ten její deníček. Kde pak to je? Tady. Asi pojedeme vozem. Něco si zavoláme. Co tam máme? Asi dáme motorku. Tady budu muset asi hodit klávesnici do sítě, že mi začala svítit modře. Asi že potřebuje nabíjet děvče. Tak. Kde máme tu motorku? Tamhle. Tamhle. Prosím, jo, já si nastoupím, hlavně mě nesraste. Děkuji. A jedem. Už nemohl vydržet, tak mě objel. Jedu.
Tak, jdeme za Sandrou. Tady ne, ještě. Ještě vedle. No, tak kudy, jo, tady. No, trošku. Netrefil. Sandra Bitty. Jsem zde. Tak. Sandra. Čuky, čuky. Sandra, it's me, V. I got your data bank. Sandra? You in there? Are you alone? Did anyone follow you? What does it look like? Come on. Don't like leaving the door open. No to věš, ne, Still tamhle. worried about the scabs? My, friend told me your memory'd be scraped clean. The scavengers? No, I'm worried about... no, it doesn't matter. You bring the data bank? Tam. Nice place you got here. Tasteful. Thanks. Here. Don't worry, it's completely intact. When someone tells Jo, to je me ta, not co jsme jí to worry, zachránili na it začátku usually úplně. means Už si to they're hiding pamatuju. something. You wouldn't happen to have seen what's inside, would you? Nevěděl jsem na ruce vnitř, že ne. Nebudeme lhát. Řekneme pravdu. I looked inside. I know everything. That's what I thought. So what's your next move? Já bych vám chtěl pomoct. Chci vám poblahopřát. To congratulate you, of course. Anyone who hacks Nightcorp has earned my respect. Oh. Well, thank you. You know, if they end up going through with it, then... The net'll become even more dangerous. You were worried they'd find out about you. Exactly. Sakra, nemám... No. Using AGI to condition workers' minds. That's some supervillain shit right there. Eventually, it'll let them control anyone they want. That's what scares me the most. Takhle dopředu v Cyberpunku věděli o tom, že budou podmaňovat lidi. Tak to jo. I just hope it gets put to good use. Oh, it will. Don't you worry about that. Here. What we agreed on. Plus a little extra. People like us need to stick together, right? Ano. Thanks. Děkuji. Good luck. Děkuji vám. To se teda zase úplně jako nepředala, ale dobrá. Tak děkuji, odcházím, nashledanou. Tak ona, že si, co to je? Vejtah. Tý zemí. Tak, dal bych si ještě nějakého toho kyberpsychouše. Podíváme se, jestli tam nějaké ještě není. Přátelé, došlo mi pitíčko. Tak. Jo. Takže se podíváme teda asi... Mapa. Ale máme tady nějaký úkoly. Probíhají nám tady nějaký útoky. Tak asi vezmeme tenhle první. Pojďme se podívat, co se tam děje. Pomůžeme tady policii vyřešit nějaký případ. Jsme hop. Jo. No, takže já se podívám, jestli už můžu něco zajímavého. Ne. Ne, já zkusím tu nákazu schválně, jestli to bude úplně... Tak tohle. Jaj, to jsem teda nečekal. To má jako velký rozptyl teďka. Ale prosím tě, já ještě jsem neskončil. Ještě ti dám jednou nákazu. A jako moc jim to teď nebere teda. Tyhle ty asi jsou
To bychom měli. Takže pozbíráme věci. Ale počká tady ona. Tak to je divný, já myslím, že je tady jakoby, že proti ní něco mají. A ona nakonec se postavila stejně proti mně, jo. Takže to teda nevím, děvče. Já jsem tě šel zachránit. Jako slušně tam venku prší, přátelé. Jakože docela hodně. Tak oni to hlásili, jako jo, ale teď tam teda jako to je velký splejváček. Tak. Zabereme tohle. Přečtem si, co nám tady sdělila policie, nebo teda co nám chtějí sdělit. Přečteno. Nevím, třeba ještě k tomu bude nějaký vedlejší úkol. Šéf je hotový. Takže, co tady máme? Tady máme ještě nějaké součástky. Jasný, děkuji. A nabijeme. Dáme pryč. Koukneme se na mapu, jestli nám tam ještě svítí ten... Ne, už se zhasnul. Dobře, tak asi možná vezmeme tu zakázku tady. Jestli tam dojdeme, to je kousek, to vypadá. Nebo tady máme naší motorčičku, jak si na ní můžeme nasednout. A zajedeme si tam, když tak ten kousek. A nebudeme to riskovat, někoho přejedeme a zase po mě půjdou policajti akorát. Co já tady přejdu, třeba mě nic nepřejede. Rychle. Dobrý, zvládli jsme to. Tak, musím jít tudy, jo. Tudy musím jít. Huh? Ne. Ajajajaj, to jsem nechtěl. Tak kryš, to jsem jako úplně nevypočítal, já jsem nevěděl, že tam někdo z vás bude. Se omlouvám, já jsem myslel, že tam jenom něco je. Sakra. Se omlouvám, ale nedá se nic dělat. Já jsem se tam podíval, viděl jsem tam jako, že tam zřejmě budou nějaká bedínka s fialovýma věcma, tamhle v tom autě a nevěděl jsem, že tady máte nějaký, že tady vedete nějaký dialog a že vás u toho vyruším, no, tak. Ale tak stalo se už to nebudeme rozpitovávat teda. Nevadí. Už vlastně musím jít tudy. Sám nedostanu jinudy, jakoby tam taková oklika trošku, jako bych řekl. Tam kousek ode mě a mám tady klíčkovat mezi autama, jako jo. Ještě zase něco přejede, tyjo. Už jede. No. Co? Jako tudy? Tudy ne. Jste se zbláznili, ne? Jako tady je nějaký výtah nebo něco, ne? Nebo jo, takhle, tady už to vidím. Jsem myslel. Tak jo, mají tady výtah. Super, děkuji. Tak ale už jako. Já jsem tam mohl jít nějakou zkratkou. Třeba by to bolelo akorát, nic víc. Jsem tady, no.
Tohle jsem dělal jako malej. Skákal panáka. Tak pozor. Se mám jít podívat, co se tady děje. Aha. Vydej se do slamu. Jsem tady. Ne... Doufám. Yeah. Teď je politika ukradená, to je dobře, mě taky. Halt! Teď, pojď sem ty! Srán do kapsy! To nebylo dobrý. Já si tady hraju s mečem, tyjo. Tak. Dobrý, no. Nevím, jestli úplně tohle byl dobrý nápad. Tady nevím, proč nemám zbraň teda jako úplně, ale jako taky to není špatný. Tamhle si dám asi to. Jeden tam je někde. To křičíš. Jo, tamhle je. Toho asi ale... To uděláme jinak, co? Ty jdeš dolů? Tak pojď. Kukačko. Ne, nepadej dolů. Škoda. Tak ona bude ležet pak dole asi. Dobrý. Tak jo, tak co to tady máme? Pozbírat nějaké věci tam vepředu, myslím, jestli se nepletu. Tadyhle si to přečteme, teda. Pěkný bejvák. Co tady je ještě zajímavého pro mě? Něco nahoře, tam... Nejdu tam, nechce se mi. Tak. Díváme se tady. Ketchup. Ale co je to tady? Ale nějaká slabší, no. Tohle je Brutus. Ketchup, tyjo. Vylitej ketchup na zemi. Kdyby to potom někdo uklous, tyjo. To jim nevadí, že? No, zajímavý. Něco tady schováváte? Že bych to tady sebral, náboje, no, tak to jsem dlouho nezbíral. Tady mám nějakou zbraň. Tak, tam asi mám pozbírat nějaké věci. Tady z toho pána, co se tady na mě tak najednou jako něco mám, odejít mám, dobře, takže tady pozbírám, můžu. Tadyhle přece, když už jsem tady vyvolal takovýhle skandál, že jsem je tady umlčel všechny jenom tou šavlí nebo mačetou nebo katanou teda, tak a ještě něco je. Zabereme. Jo, máme odsaď odejít. Jo, tamhle jsou schody, jsem si nevšiml. Bych se chtěl tam podívat, tamhle spadla na zem ta, myslím, že to bylo tam. Jestli tam najdu tu, kde to bylo? Někde tady. Někde tady určitě. Tady ze zhora někde spadla ta. Ale ona tady není. To je škoda. Někde spadla, no. Ale bohužel. Tady, že by byla. Není. Ještě to obejdu z druhé strany teda, když už tady jsem. Není tady. Ale spadla dolů. Jsem to viděl, že spadla. Tady je. Tak co pak to je?
Nekomata. Jo. Peníze, no, prostě. Důležitý. Máme jsou nějaký ty. Tadyhle je. Koukneme se na mapě. Co tady máme? Je tady nějaký úkol, tadyhle je úkol jasný, jeden nějaký, že bychom mohli udělat. Tady taky máme zakázku. Jdem si přečíst Rudý věštec. Co nám hlásí. To je u nás doma. Teď se podíváme do skrýše. Co nám tam přibylo za zbraně. Můžeme tady rovnou prodat nějaké věci určitě. No to prodáme. 6% odolnosti vůči kontaktnímu poškození. Tohle chcete nosit na hlavě, že jo? Určitě. Jo, to určitě nechci. Tak. Vesta. Větší trup. Mršanská plastová větrovka. Ne, nechci žádnou větrovku, ale spíš tadyhle bych potřeboval prodat nějaký věci. Takže to bude... Jo. Takhle. Nevím, tady něco. Si palici... Že tady ta katana je modrá. Takže úroveň 5, jasný. Mně je trošku, že nejde tu ty věci. No, to je jedno. Tak, jdeme domů. Přečteme si, co nám píše Rudý věštec. To je na síti. To je místo, o kterém se píše ve zprávě Bart Maskolity. Jo, už to... Tady. Víc. Tak, teďka zavolat teda. Ko? Když se mi bude chtít, ozvu se. To je dobrý, to je dobrý. Dovolali jste se na číslo. Když se mi bude chtít, zavolám vám. Tak jo. Skoč do mušla a na hlavě stůj. Všichni jste mrtví, jen já žiju. Názor. Dobrý, tak jo. Já jsem se chtěl vlastně podívat do té skrýše, co jsme si tam poslali předtím, jestli něco už tady je. Ne. Jo, tam je akorát jedna zbraň. Takže zřejmě druhá zbraň. Takže to zlatý dildo, co jsem tam sebral, to můžu normálně asi prodat, koukám. Zlatý dildo, tyjo. Jo, já jsem tam poslal tyhle všechny zlaté věci nějaký. Ale zůstaly mi tady... Aj v to. Tohle je strašný. A já mám tu katanu. A to je... Jo, jasně, ikonický a já můžu tady tyhle vylepšovat. Já jsem hloupý. Já jsem si měl tu přesnou pušku. Jo, a jenže já na ní nedám zaměřovat žádný. A tady tu katanu taky toho moc nedám. On sice ikonická, ale můžu jenom vylepšovat černý jednoduše. Tyjo, a ta je dobrá, ale. Ta je dobrá, tyjo.
Pěkná. Tohle. No. Dobře, tak nic. Takže tady nemáme, zatím tady máme uložený jenom tuhle zbraň a tuhle. Tuhle zbraň, tu jsme dostali jakoby na začátku úplně. Tahle ta je po Kumbovi, našem kámošovi, co umřel. že se mi tady zatím nic použít Smart Frames, co to je? Ne, nechci se fotit. Tak jo, tak asi... Takže asi můžeme. Věnuj se ostatním kšeftům, dokud nebude možné zavolat... Dokud nebude možné zavolat bez SOS Nancy. To tam pak vlastně naskočí. Takže já si teďka asi teda zajdu kouknout zase na nějakýho... No se do mapy. Jím, jestli bych tady... Si tady udělat ty vedlejší úkoly ještě. Tady jsou dva. 1, 2. Tam toho kyberpsychouše druhýho, to jsme už... Ne, ten je tady. Já bych se do něj pustil. Já bych se do něj pustil a bude. Asi to baví. Mě to baví. Přátelé, asi dojdu jenom, než se tam nahrajeme, tak já si dojdu pro pití a kouknout se na sušičku, jestli už mi dosušila, ať z toho vyleju vodu. Hned jsem tady, jo? Ah, the nerve.
Tak já už jsem tady. Venku pěkně leje. Šíčka vytažena. Tak. Domělý kyberpsychouš. Já. Tamhle někomu není dobře, koukám zase. Zavoláme si asi nějaké vozidlo. Tady to se bude líbit Honzíkovi, až se na to bude dívat, že se zase zavolal. Raketu. Tak. Naskočíme. A jedem. Pěkný, moc hezký. Tak jedem. Proč to mám objíždět z druhé strany? Takže to šlo i tudy předtím, tak já nevím, já bych chtěl jet tudy teda, prosím, s dovolením, jestli můžu. Tak bych chtěl jet tudy. Můžu jet tudy? Můžu. Ne, zkusíme, jestli to umí taky dělat. Ne. Nedriftuje. Ne. Neumí to driftovat. Ale pospátku to driftuje, bacha. Pospátku to umí driftovat. Jsme tady. Kam běžíš? Něco, kam utíkáš? Mám utekl? Běchal. Jo, tady už vím, co je tady. Tady je tam hlavně, pozor, tady je ta věž, jo. Tamhle nahoře je schovaná. Já si myslím, že bych ji mohl použít. A to je... Tady přetížím radši. Je pod ní. To je jedna. Ad 1. Kde je schovaná ta jedna? A tam je. A o ní vím. A tady je schovaná. Tady vyleze pak. Je schovaná někde v tom stanu byla, myslím. Se nejsem úplně jistý. Hej, pryč! Ježíš, já myslel, že to... U nich. Tady je, já jsem říkal, že sem přijde, ty vogy, potvora. Je tohle. Dobře, tak jo, tak ale... Ne, nemůžeš mě sejmout, prostě. Zkusit převzít tu věž, tyjo, to není možný. Převzetí kontroly. Ať si trošku užijem. Tak kde je? Sakra, ona mě nechce nechat vzít tu věž. Proč?
taky přetížím, protože to je zbytečný prostě. Tady ta taky, tyjo. Já mě to nenechá vzít. Kde je? Asi tady nastřílím tamhle. Vylez, neboj. Kolik to ještě snese, tyjo, teď už musí být úplně... Už! Hotovo! Děkuji za pomoc. Věžičko. Teď tě vypnu. Nejde. Teď už je to přátelská věž najednou, nebo co? Tady je. Se tady válí. Restart optiky. Tak, to jsme měli. To bylo docela dobrý. Tady jsem snad ještě nikdy toho kyberpsychouše takhle jako neřešil tady tím, ale tou věží to bylo zajímavý. Docela jakoby... Jo, tady mám něco sebrat. Tak si to přečtem. Jasný. A prohledej oblast a najdi. Našel jsem, jo, ještě tady něco. Informace... Jsem to našel. Jo, tamhle ještě vlastně. Ten střep má ona schovaný. Jo, tady předtím myslím, že byla schovaná a já jsem to neviděl. A jedno, ale vyřešili jsme to dobře. Píšeme Regině. Koukneme, co mám chtěl ještě Takemura teda. Že tam zase něco vymýšlí. Tak. Tamhle vidím, že jsou nějaký živly. Asi bych na ně poslal nějakou tu nákazu. Odpálit granát jenom 14. Ale on žádnej nemá. Zablokováno. Proč? Protože žádnej nemá. Tak mu dáme nákazu. Tak mám to na tu těžší úroveň, nebo úroveň obtížnost vysoká, tak je to trošku lepší. Aspoň to je zábavnější. Tam to bylo takový nějaký divný, teda jako... Nikdy jsem to nehrál na takhle vyšší úroveň. To mi přišlo takový jednoduchý strašně. Někde tady jsem viděl nějaký oranžový tu, nebo se mi to zdá, jo, tamhle v autě. Tu těžší úroveň to není zase tak... Takže zase sedí v autě, jak to mám... A? Jo, takhle. No. Ano, děkuji. Takže se podíváme, co jsme dostali. Hlavně úroveň byla normální a nebyla složitá, tak jsem to dal na vysokou, ale hlavně mít fakt těch nábojů. 881 nábojů. Asi nepamatuju, že opravdu bych měl někdy tolik nábojů prostě. To je divný. Máme někde, si to pak budu muset vygooglit asi. Jak je to možný, že tam je pak tolik jakoby toho. Musí to takhle úplně přizpůsobili, aby to ty hráči měli jednodušší, nevím. Ale zase tam není teda, předtím se dali opravdu vylepšovat ty zbraně všechny. Jakoukoliv jste si našli, tak tu jste si vylepšili, že jo. To je divný, no.
Dobrý, koukneme se do inventáře, co jsme sebrali za obleky. Jako... A tohle nevypadá špatně, to si možná nechám. Kontaktnímu poškození. To si asi nechám. A nějaké brýle nové, jo, to je ta maska, chemická odolnost. Tam by mělo být potom někde nějaký úkol, jestli se nepletu, kde budeme muset vlízt do nějakého plynu. Jak se to bude hodit? Co jsme tady sebrali ještě? Vnější trup a aramidový rolák. Zvyšuje šanci na to, že přežiješ průměrnou? Ne. Kdysi dávno byla v módě. Když potřebuješ něco, co vyjadřuje stav tvé duše. Co? A obuv. Ale zase třeba tady ty obleky nejsou jako úplně... Předtím taky tam bylo ty oblečení, že ti přidávali zbroj, jako třeba mám teďka tu vestu na sobě, už nemůžu mít přes tu vestu ještě něco, tohle je strašný, tyjo. A to samý s těma granátama a i s těma léčivejma inhalátorama, ty se taky museli vyrábět, musel jsem je mít jakoby, tady se obnovujou, jo. Což jako je na jednu stranu dobrý, máš 3, takže vlastně jako se to obnovuje furt, jo. Ale je to divný, zvláštní. Nevadí. Tak, přesná puška. Co tady řeším? Nic. Jo, hele, já jsem vlastně dostal tady tuhle útočnou pušku, ani o tom nevím, tyjo. To je ta zlatá. Ikonická zbraň. Poškození má malý, ale... Jo, to jsme vlastně získali tam, co jsem myslel, že se bude střílet a nakonec se nestřílelo. Štve mě tohle z toho, že to nejde vylepšit prostě. Výroba, mapa, výroba, vylepšení. To je jako na prd. Můžu vylepšovat jenom tady tohle z toho, no, tak ty bogy. Vylepším tu katanu. Když to vylepšíme, vyrobíme si ještě tyhle ty součástky. Ať můžeme ještě vylepšit tu katanu teda. Pardon. Ať můžeme vylepšit tu katanu. Tyhle ty součástky, jaký můžeme vyrobit ještě? Znova můžeme vyrobit ještě tyhle ty nějaký. Tvrdit. A to je asi vše. Tohle už mám teda. Já bych si tam ale mohl vyrobit nějaký ty. K tomu ty hacky. Takže, co to tady máme? Tady máme sebevraždu. Ta je taky dobrá, jako, ale 24 rámek nemám. Donutí nepřítele zaútočit na nejbližší cíl. Tohle bych si možná vyrobil. To vyzkoušíme. To je tohle. Ochromit pohyb. Ne, znehybnit ten. Tohle je ta zbraň. A zavolat posily. Stimuluje žádost o pomoc tak, že přivolá několik nepřátel v okolí na pozici zaměřenou na přítele, jasný. Ale to bych si tam mohl dát tohleto vlastně. Protože pak je můžu nakazit tou nákazou. Jo. Tak. Postava. Jo, ještě vlastně ne, ještě to vylepšení. Ještě jsem chtěl vylepšit tu katanu. A asi tam ještě trošku pošlu. Jasný. A je to tam. A ono se i to. Jasný. Jo. Aký tam dáme. Ale ty. Kde ji mám tady? Teď je lepší, no. Dáme ji tam. Ať je tam. Ta puška mě trošku mrzí, že to nejde zlepšit. Ale tak třeba něco ikonickou, až nějakou seberu přesnou pušku, tak si to tam dám. Ale tam jde o to, že vlastně já na ní nemůžu pak třeba naložit zaměřovač nic, jako jo. To je taky takový. A on tady ale asi je, koukám. Jo, to je tohle od boku, viď, to míření. Máme nějaký laser, přebít, úzko rychlostní. Policista se na mě dívá, nechci, aby se na mě díval. Nic, vrátím si tam zpátky tu přesnou pušku.
Možná si mohl zablbnout teďka s tou útočnou taky. Trochu. Já jsem si tam tu koukám asi prodal, co? Pěkný. To je super. Ach jo. Jsem hloupý. No to je jako úplně škoda, jo, jako. Nic, tak se nám prostě. To je škoda. To mě mrzí. To je zbytečně. Nevadí. Tak. No, už jako by ta přesná puška nemá už zase takový ten feel, co bych potřeboval, ale to nevadí. Tak. Koukneme se na mapu, co tady máme za úkoly. Tady něco, moje věrniční šelma, jo, to je s těma autama, závodění, jasný. Koukneme ještě nějakýho, ještě by někde, jestli se neschovává nám nějaký kyberpsychouš. Že bychom ho ještě, tady jsou dva ještě. Já bych je dodělal všechny. A tě máme hotový. Už jich pak víc není. Takže tady to jsou, myslím, že poslední dva, jestli se nepletu. Ne, ještě je tady jeden. Zádu. A tady ještě jeden. No, tak já bych šel po nich teďka. Dal bych dneska ty kyberpsychouše ještě. Co vy na to, přátelé? Filtr kšefty, dynamický, jasný. Tak asi vememe tohohle. Kouknu se. Jo, tady máme mapičku i auto. Tak jo. Rychlé cestování. Už tam fouká. Uprůván, asi možná... No dobrý. Zatím mi sem neprší. Rychlé vozidlo, nechám ho tady zatím. A cestujeme sem. Tam pěkně fouká, i koukám. Možná trošku přivřu to okno. Přivřu to okno. Houká a prší. Tak. Voláme si vozidlo. Nákup. Kde je ta nákupní taška? No, ale zase se s ním dostanu úplně všude. To je dobrý, ne? She's lost her mind!
Jde trefit ze zhora, ta paní. A ona po mně může střílet. Nic nevadí. Zřejmě se jí bude muset zbavit takhle, no. Nejde mi to, zajímavý, že ona tam jako... Jo. Uníš teda. Čajče. Jí vzala asi nejvíc. Dá, hotovo. A teď tam máme jako vylíst, jo, nahoru za ní, jo. Prohledej oblast a najdi, tak nejdřív půjdu za ní teda. Se podívat, co ona mi tam... Se asi k ní nedostanu, co? Nebo ona propadla dolů? Nepropadla, ne? Je. Dobrý den. Slečno, co jste to tady ztratila? Drahá sestro, jsem si přečetl. Aj, no, to se úplně povedlo, ale dobře. Tak, teď to tady mám prohledat, jo. Tak co? Není nějaká svatba, koukám. Ty proběhla svatbička. Byla svatba a nějak se to nepovedlo teda úplně. O co se to tady dělo? Kill Bill, takzvaně, proběh. Tak, co tady mám kde hledat? Prohledej oblast a najdi informace. Ještě znova. Ještě nějaký kufříček. No a jestli nemám jít dolů. Jo, tady. Tady je nějaká krev, tak půjdem dolů. Ještě. Vše. Dohledat.
Tady je nějaký střepík. Přečíst. Jasný. A máme. Našli jsme to. Dobrý den. Regina. Máme zprávičku, že jsme to teda vyřešili. Tak. Máš pravdu. Jsou. Počkej se s penem. Jo, takže my jsme asi všechno udělali tady. Tak. Tady bychom měli mít dalšího teda. To si taky rovnou pěkně tady vyřešíme. Jak ty je hotov, tak jdeme na další. Máme svoje vozítko, mám si tam zajet. Můžu jezdit tady i v této zóně s tímhle velkým obřím autem. Hey, watch! Tak jedem. Jsme asi tady, já to nebudu objíždět jako úplně. Ají, klouže to. Vystoupíme. O, tohle asi bude úplně jako, že mě přejede někdo. O, dobrý. Nepřejel. Nestihl to. Je to dobrý. Nepřejel mě. Tak, ježiši, co to tady? Ale. Pastičky, jo. Tak jo. Já si myslím, že si oni nejdou vypnout tady nějakým způsobem. Takhle, když se k ním přiblížím. Jo. Vypneme. Dáme ještě i tady ten. Ne. Oj! Co se stalo? Teď jsem to vypnul. Tamhle je chlapec. A já jsem je vypnul, ale tyže to bouchlo. Tamhle je ten panáček. Jak to, že nemůžu na ně došáhnout? Jo, tady. No a tamhle vzadu je... Abych to vyřešil asi trošku jinak teďka, tak já to asi udělám takhle. Hop. No pojď. Nevidí mě ještě. Pojď mi, hop. Pojď sem ke mně blíž. Jít. No. Vyšlo. Má tady totiž, já jsem si nevšiml, oni jsou i na zemi. Tak to jo. A mohl být sem ke mně trošku.
A už je tady. A je tady, pane, dobrý. Už jdu pryč. Ne, nejdu. On se na mě přišel podívat. Aj, granáta. Hele. Tak ne teda. Tak chlapče, to by stačilo, tohleto střílení tohle. Pojď. A je to. No, bylo to trošku náročnější, ale povedlo se. No, co jsme to tady sebrali? Útočnou zbraň, určitě bude ikonická. Asi bych měl přestat tady takovýhle ty srandičky s mečem. No, hlavně opatrně, protože ten sranda tady má určitě někde ještě schovaný, jo, tady mám jít, jo, sem. Jít. 3 zprávy. Licence, scháníš ochranku, napíšem Regině a tadyhle se sem dá jít. Zavolat. Jestli ťuky, je tam někdo.